Dobrý den, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu si ukážeme hrad Bernstein. Hrad Bernstein se nachází asi 8 km od Trutnova. Jedna pověst vypráví, že na tomto místě žil kdysi drak. I když u nás těch draků je, hrad je velmi pěkný, ale co se týká známkování, tak není zde moc výhled a tudíž bych tomuto hradu asi udělal dvojku, ale i tak je to moc pěkný hrad a pro ty, co nejsou na výhledy, ty by to možná dali i jedničku. Přitom hrad se nachází na kopci. A to je konec dnešního videa. Já se s vámi loučím. A budu se těšit zase u příštího videa. Tak zatím, čau.